Dneska se podíváme na video, které mi bylo doporučeno jedním záhadným člověkem. Údajně to je video, ve kterém se hustota té atmosféry dá krájet. A ten tajemný člověk mě nahrál video, aby mě trošku představil do toho, co se vlastně děje. Tady ho máte. Počúvaj, Mati, jsi Bižan. Chceš nějaké vyjadrenie? To máš. A prosím, volá Karina se, že se z Nikos rozišla. Oni si prečo vymenila za takého týpka ještě. Nikos bylo moc lepší, ale teraz už na nás nejsou. Lebo sme skurvený rekord na ní, na Hero Hero. Máme najviac, ako kedy mal. Vďaka tomu, že sa Kerry rozišla s Nikosom. Čo ja chceš počúvať? Hero Hero, tečko to je ale... Dobrý, ale reklamu si dělat nemusí. Kupte si radši hadry. Na www.tr.vtf limitované edice do 1.10. jdeme na to. Jedná se o detektor lží od The Mac, kde napíchnutá na detektor je tady slečna Kerry Kirsten a vyslychají Nikos, což je její bývalý přítel. Jenom ve zkratce vám ukážu tu drámu, abyste to celé pochopili. A minulý prosinec vydali video, kde se rozešli konec společné životní kapitoly. Ovšem se to neobešlo bez žádné kontroverze. Nikos je zapomenut, Kerry Kirsten už není sama. Svedla o 6 let mladšího Kolouška. Tohle to obletělo celý internet. Až mě to překvapuje, jak moc lidí na internetu zajímají vztahy ostatní. Ale tak to jejich rozchodové video má 500 000 views a tohle to má neskutečně moc views. A co bylo strašně zajímavé, byly ty jejich videa, co spolu natáčeli, jelikož tady můžete vidět, každý pochopí, co měl, až když to ztratí. Pokud se nepletu, tak tohle asi měsíc potom, co vydávali to rozchodové video. Ono už se tam spekulovalo, že spolu byli, když se ještě nerozešli s Nikosem a podobné věci. Já to nevím, pouze vím, že se to spekulovalo v té době. Ale bylo strašně zvláštní, že oni se dali dohromady docela dost brzo. A taky borcovi 18, borce nějakých 24, 25 v té době. Přidávali spolu neustále TikToky, videa a podobné věci. Nejdivnější na tom celém, kámo, ale bylo to, že nějaké siamské dvojče, co vypadá úplně stejně. A oni dva spolu natáčeli videa s ní a zároveň se fotili u ní doma, když tam nebyla a kámo, mega divné to bylo. Takže tohle je taková menší backstory k tomu, proč tohle to může být trošku vypjaté a podíváme se tady na kousky toho, celých 18 minut samozřejmě nedáme, ale aspoň kousek. Já děkuju za pozvání. To uvidíme, jestli jsi můžeš děkovat. Připravili jsme si na tebe nějaký otázky. Máš potřebu, jako si tady na mě něco vylejvat? Rozhodně ne, proč? Zníš tak? Ne, určitě. Já myslela, že jsme kamarádi. Jasně, že ano. A proto uvidíme tady. Potom na rozhovoru, jestli jsme ještě kamarádi. Dobře. Ale co jim musím nechat, kámo, The Mac, ty vole? Oni na tomhle vydělali stovky tisíc na jednom videu, jenom s Hero Hero lidí, to je, kámo, insane. Podvedla si mě někdy. Aj! Tak to úplně zlehká, kámo. Kámo, sorry, většinou tam jsou fakt jakože nudné otázky, třeba, že kdyby ses mohla znova stát influencerkou, stala by ses? No také blbosti, chápeš. Ale kámo, tady to bude hodně osobní, tady to cítím, to bude hodně personální. Ne. Nepodvedla. To je dobře. Emoce tam byly. Víš, modrá? No, teď v pořádku, ale jako lítalo to tam, víš? No, tak jako protože... Je to citlivé téma. Je to citlivé téma. Protože co? Hej. No, lítali tam emoce. Proč? To nebude tím, že to je citlivé téma. Co se tam dělo? Víš, že ne. Doufám, že seš rád za tu odpověď. Já jsem to věděl. Já jsem si byl jistý. Proto jsem mi tam dal, když jsi nebyl jistý, taky tam nedal. Aha. Jsi momentálně šťastná. Ano. 最後に覚えたのがジャギ様から盗み取った。 Kámo, Borka cukala. Borka cukala, viděli jste to? No, správně určitě. Borec si normálně nedokáže představit, že je šťastná bez něho. Já tě chvílu, kámo, neboj, chvílu tě. Mám tě tady v srdíčku, Nikos, neboj, chvílu tě. No. Mrzí tě to? Já jsem rád, že jsi šťastná, samozřejmě. Kámo, to je tak divné, až je to dobré. Zachráníš radši zvíře nebo člověka? Tam, co to je za otázku, zachráníš? Kdyby to bylo obecně a já neznal ani to zvíře, ani to člověka, tak zachráním spíše člověka, protože upřímně člověk má větší pravděpodobnost přispět do společnosti, žít déle, prožít život a takhle, ale pokud bych znal toho člověka a to zvíře by bylo lepší než ten člověk, což jako hodně zvířat je lepší než určitě lidé, tak asi to zvíře. Zvláštní otázka. Zvíře. A já chci nějaké spicy otázky na váš vztah. Je někdo, koho sleduješ jen protože je kamarád, ale vůbec tě nezajímá, co přidává? Ano. To jsou strašně influencerské otázky, to snad dělá každý, prosím tě. Měl jsi někdy profil na Tinderu? Ne. Řeknu něco, co jsem říkal na vedlejším kanále, kde se zabývám takovýma tématama. V dnešní době nepotřebuješ Tinder ani žádnou seznamku. Instagram je největší seznamka na světě. Především, já se jdu podívat, co dává na Instagram Kerry Kirsten, i když to asi trošku tuším, co tam tak dává. V dnešní době nepotřebujete nic takového. Dovolenky, takže samé fotky v plavkách. Doslova na Instagramu máš fotky v plavkách, dáváš tam věci o sobě. To je největší seznamka na světě. Nepotřebuješ Tinder. Natočila ses někdy při... Ano? Proč? Teď je otázka, jestli to Nikos ví, vole, teď je, kámo, teď je otázka, jestli to Nikos ví, jestli to bylo s ním, vole. Jakoby já jsem... Přemýšlel. No, protože je to sporný, já jsem to netočila, já jsem tam byla.
Chcete to vidět? Ne. Já to říkal, vole, já to říkal. Vstaň. Jo, takže to je, jo, tak dobrý, vole, jako si tak dobrý, vole. Víš co, když to bylo s tebou, tak dobrý, vole. Kámo, ale kdyby pak řekla, že ještě s někým jiným, s tím jejím novým, aj, kámo, tak Nikos by se tam složil. Já jsem tam byla, ale nedržela jsem ten telefon, takže to není natočila ses, ale jakoby byla natočená třeba. Byla natočená z nich, hrozně to radši neříkej nikde. A jo. Nikos už to dopředu věděl, more. Kámo, ten typek má doslova, ty vole, v počítači složku neklikat pracovní záležitosti a tam je to video. Podle mě Nikos chtěl jenom poflexit, že? Víš, co jsme dělali s mojí bývalou? Divný flex, ale OK. Myslela jsi někdy přesně na někoho jiného? Ano. Úplně čeká, co z toho vyjde. Aj. Bylo to se mnou? No, akorát bych potřebovala upřesnit, jako kdy, s kým. No. Aj! Kámo, to jsi viděl na její duši až. Ty krau. Kámo, tak Nikos prázdný, on je teď úplně prázdná duše. Se mnou. Chceš to slyšet? No. Nebo to přeskočím. Taky. Kámo, zamyslí se nad tím takhle, penízky jsou super, ale ty vole, když borce provedeš tímhletím, oni na to Hero dostali nesmysl lidí, protože tam jsou ještě scény navíc a takhle, ale kámo, na borcovi to nechá šrám, ono nestačí, že se s ním rozešla, pak si našla nějakého 18-letého tiktokera, co má, vole, siamské dvojče a s něma trávila furt čas. Kámo, teď ještě tohle, normálně já mám chuť úplně Nikose obejmout, kámo, a říct, hej, dobrý more. Koukala jsi někdy svýmu klukovi do mobilu? Kterýmu? Svýmu klukovi. Ano. Kámo. Mě zkoukala do mobilu někdo? Tobě ne. A jak to úplně, kámo, ona byla úplně ready. To jsi slyšel, Borka, to je prostě, že si máš to nabité a jsi připravený, vole, střílet. Koukala jsi mě, ne, rozhodně ne, tobě. Jemu, te, co jsem s ním, tak s ním, jemu. Tobě ne, kámo, proč bych ti, ten tajemný, ty vole, člověk z toho videa, co jsem vám půjčil na začátku, měl pravdu, tohle se fakt dá kraje, ta atmosféra. Koho měla Mílinka s Ševědou, její babička s dědou, radši, mě nebo tvýho současného kluka Daniela? Kámo, tak tohle ale hituje na úplně jiné úrovni. Dobré, že tě prostě holka nemá ráda, no tak ježmarja, stane se, prostě jsme lidi, kámo, ale ty vole. Jestli babička s dědou mají radši toho nového než tebe, kámo, to hituje hard. Nebudu odpovídat. No to budeš. Musíš. Měli mě radši, nebo ne? Yagi sama kara nusumi totta hokuto shinken. Tokuto wa... Ano? Já jsem úplně napjatý. Slyšná je hodně rozrušená. Proč to vytahuješ? Ty víš, že tě měli rádi, proč to vytahuješ? No jo, rádi, ale jestli ho měli radši. To je, kámo, hodně důležité. Kámo, mám taky rád pomeranč, ale jahody mám o mnoho radši. Co to bylo za analogii? Každopádně chápeš to, že máš něco rád, no ale máš něco radši. To tady je jenom ta otázka, jsem nepřipravoval já. Jo, Mílinka ze Vševědou. Kdo z vás přihlásil se, prosím vás, kdo znáte Mílinku ze Vševědou? Vidíš, nikdo se nepřihlásil. Kdo připravoval otázky? Pojďme dále. Napsal ti po našem rozchodu nějaký můj kamarád? Ano. Bračko. Sweep, udělej sweep všech kamarádů, vole, vymeď je ven, ty vole, kamo, prověřuje testem nějakým, to snad ne, to není kamarád, kamo, jestli, no to není kamarád, je jedno pravidlo, vole, bratrství, jedno jediné pravidlo, no dobře, jich více, ale tohle je hodně důležité pravidlo bratrství, v moment, co se tvůj kamoš rozejde s holkou, ta holka do konce života je no-go zóna, ta holka je zakázané ovoce do konce života, chceš-li skončit v pekle, tak vole, naslouchej tady toho hada vedle tebe a utrhni si to zakázané ovoce, ale kamo, bývala od kámoše. Bez šance. Dobře, možná pokud ten kámoš. No i když ne, tomu dáš ještě větší disrespekt vlastně. Kámo, v životě. Ne, nebuď s holkou od bývalého. V moment, co jakýkoliv kámoš si našel holku, tak já jsem si v hlavě bloknul, že more se si přestalo, že to je kluk třeba, aby se mi úplně zhnusila. Ne, kámo, Ježíš Maria. Nikos, udělej, vole, vymeď koš. Ti král. Hodně. Jaj! To jsem musel ještě přidávat, že hodně. Nikosi, vymeď kamarády, dělej, najdi si dva reel nejvíc a všechny ostatní pošli do řítí. To nejsou kamarádi, kámo, to nejsou kamarádi. Oh, jmenuji. Já vím, který. Já spíš víš, že jsem ti to říkala. Já vím. Aha, no tak dobrý, tak aspoň mu to řekla, vole. Aby ty krysy falešně mohl vyhodit, ty vole. Vy máte nějaký přátelský okruh. On se rozejde s holkou a ty s ní začneš chodit. No ty tu Borku zase přinášíš do toho okruhu přátelského, vole. A i když se možná mají, vole, furt rádi, v úzovkách jsou kamarádi, nechcou spolu trávit tolik času, abys ty je přivedl. Zároveň, když on uvidí tebe s ní, ne, vole, nedělejte to. Bývalé kamarádů jsou no-go. Ale víš, co je nejvíc vtipný? Že třeba nepočkali ani den. To bylo do týdne, všechno. Já vím. Počkej, nepočkali ani den, to bylo do týdne. Co? Já jsem myslel měsíc. Dokážeš si představit, že se k sobě vrátíme? Že se jako zbytečně udělal.
Dobré, tady je promo na jejich Hero Hero, každopádně oni, pokud se nepletu, tak mají ještě něco na Instagramu. Dmek překonal rekord počtu odběratelů na Hero Hero. A jasně, no, to bylo díky Dekery, že jo. Na rozdíl od třeba kontroverzních, jim to přeju kvůli tomu, že oni na to nepotřebovali tahat špínu na někoho cizího. Víš co, protože jim se to strašně zvedlo díky Veronice Biasiol, potom se jim to strašně zvedlo díky tomu, že kydali špínu na Barakudu. Oni kam prostě dělají vlastní show, kde přišel někdo dobrovolně a díky tomu mají více Hero Hero předplatitelů. Jim to přeju, vole, na rozdíl od toho kontroverzního. Kdyby se naskytla nabídka od tvýho největšího kraše, řekla bys ano a podvedla Dana? Ne. A někdy by to byl Bene? Věc sama tak, že... Nevím, kdo je Bene, to je asi ten jeho bratr, nebo... jednorázovce by mi to prostě za to nestálo. Ztratit něco, co máš potenciálně na dlouhou dobu. Všimněte si, jak ona to specifikovala. Kvůli jednorázovce by mi to za to nestálo, ale kdyby ten typek přišel, že hej, bude se mnou chodit, to už je možná úplně jiná story. Takže typek, co mi to doporučil, mě pravdu, kam od toho tady, ty vole, to se dalo krájet a hustota té konverzace. Za mě tohle extrémně chytré marketingové rozhodnutí. Ani to nikomu v podstatě neškodí, protože všichni tam jsou dobrovolně, na rozdíl právě třeba od toho kontroverzního, anebo tak těch ostatních lidí, co si tahají lidi na Hero Hero skrz to, že mám tady expose na toho, takže za mě v pořádku, můžete koupit na www.hadry.tv a dejte odběr, uvidím se s vámi, příště mějte se krásně a čau.